dneska bych vám hrozně rád ukázal tuhle tu fantastickou bundu na dvoru, kterou jsem si strašně zamiloval. Po tohle toho účasí, to je to nejlepší, co můžete mít. Takže bunda na kron, lehůčka, podzimní bunda, kompletně podlepený švy, neprofoukne, za mě, jak já moc rád říkám, velký dobrý, takže pokud si chcete udělat radost, tato bunda na podzim bude možná fakt to pravý.